už o hodně lepší, člověk se do toho dostane líp. Uvidíme. Alexis Pinturault, další Francouz. To je zajímavé, že ten v této sezóně zatím ještě vítězství v závodě světového poháru nemá. Má tam samozřejmě 18 vítězství v rámci obřího slalomu v celé kariéře. Už se blíží k Michaelu von Groeningenovi, který měl 23 vítězství v kariéře v rámci obřího slalomu a je na 4. místě toho pořadí všech závodníků světového poháru ze všech dob. Pinturault, to je obrovská obřáková legenda, nejenom obřáková, lyžařská obecně. Ta letošní sezóna pro něho určitě není taková, jakou si představoval po tom loňském zisku velkého křišťálového glóbu, ale i on statečně bojuje o každý jeden bod, který může získat. A podívejte se, je to náskok 41 setin, v té střední pasáži to byla naprosto plynulá jízda. I když i tady dole on lehce bojuje s nástrahami té náročné trati. Já Krajinskou Goru určitě bude mít velmi rád. Před 11 lety tady vůbec poprvé ve své kariéře vystoupal na stupně vítězů, skončil druhý v obřím slalomu a od té doby pak přidal dalších 73 umístění na místech určených pro 3 nejlepší závodníky, takže kariéra dlouhatánská a úžasná. A teď 22 setin náskok, což je také úžasné. To je možná nejlepší nebo jeden z těch lepších úvodních kol v obřím slalomu.